Dobrý večer. Vítejte v každodenní aréně, předvolební aréně, no, která se nevěnuje, nebo mý hosté se nevěnují jenom těm předvolebním tématům, ale taky aktualitám. A dnes mám 4 hosty, tak si je pojďme představit, protože věcí na probrání máme hodně. Pan doktor Vít Kaňkovský, dobrý večer. KDU ČSL. Dobrý večer. Marek Benda, jedna z nejlegendárnějších postav české politiky, to jsem si, pane poslanče, neodpověděl, rýpnout ODS samozřejmě. Dobrý večer. Stanislav Grospič, místopředseda KSČM, všechny vás spojuje to, že jste poslanci, omlouvám se, to jsem neřekl. Dobrý večer, pane Grospiči. Dobrý večer. A pan Jaroslav Bžoch, také poslanec za hnutí ANO. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Tak pánové, já bych začal aktualitami, co vy na to? A ta první aktualita, která mě trápí, jo, je situace na ministerstvu zdravotnictví. Já když dám několik bodů. Jeden bod je, že profesor Arenberger vzal tu funkci zcela evidentně nepřipravený. To znamená hnutí ANO, a teď si tady rýpnu do pana poslance, jaksi nemá žádné kontrolní mechanismy na to, aby člověk, který je kandidátem na ministerstva, doložil, že má věci dány do pořádku, že je tam nějaká příprava na tu funkci ministra, a pan profesor Arenberger na to zcela evidentně v uvozovkách dojel, protože v dnešní době novináři najdou na internetu spoustu věcí a také je našli. Musel odejít. S novým ministrem se stal Adam Vojtěch. No, já se přiznám, že mě rozhodnutí pana premiéra docela překvapilo. Do té doby, než jsem slyšel vyjádření na tiskovce, Adam Vojtěch bydlí v pronajatém bytě, nemá žádný majetky a nemáte co na něj najít. To mi teda nepřišla úplně nejlepší kvalifikace na ministra, ale možná se mýlím. Tak asi nás to překvapilo všechny. Já jsem o těchto spekulacích slyšel před pár dnama a bral jsem to jako dobrý vtip. Takže je vidět, že pan premiér v podstatě už moc nemá kam šáhnout. Šáhnul po ministrovi, který byl nejdýl na ministerstvu. Pan premiér to zdůvodňuje tím, že zná ten rezort, a to je pravda. Ale na druhé straně to svědčí o tom, že skutečně se v tuto chvíli na ministerstvo zdravotnictví už nikdo nehrne. A já se tomu úplně nedivím. Víte, pane poslanče, na mě to působilo dojmem, že já Adama Vojtěcha si lidsky vážím. Já ho neznám příliš osobně, ale byl tady možná 10krát v mých pořadech za ty roky. Tak je to velmi slušný, kultivovaný člověk. Myslím si, že manažersky to ministerstvo dobře zvládal. Také bylo vidět, že ti ministři, ty zaměstnanci mu potom zatleskali. Až na to, že už nebudu tak mírný. Jo. Až na to, že to je zcela evidentně dobrý ministr nebo slušný ministr pro dobu míru, jo, v té epidemii selhal. Na mě to působí, že možná Andrej Babiš chce už ukázat, že už je zase dobře, jo, že už je to zase pořádku a že teď to poběží tak, jak má. Co vy na to? Myslím, že jste na pana ministra Adama Vojtěcha ještě příliš hodný. Jo. Fakticky za ty 2,5 roku se na ministerstvu nestalo téměř nic a jediné, co opravdu dokázali důkladně, tak vyčerpat rezervy zdravotních pojišťoven, jo, které jsme měli mít právě na takovéhle situaci, když půjde nějaký průšvih. A pak se ukázalo, že zcela zjevně prostě krizové situace úplně nezvládá. Máme za sebou zprávy Nejvyššího kontrolního úřadu, který říká, jakým způsobem se nakupovalo, kolik naprosto zbytečných peněz se vyhodilo za roušky, respirátory, které se kupovaly před dražené snad o 1000%, jo. A tento ministr se vrací na rezort. No, mně to připadá fakt jako vyjádření naprostého zoufalství. Že Andrej Babiš už nechce žádný skandály. Takhle to na mě působilo. Bez děky na tiskové konferenci říkal, že už mu stačí ty minulý skandály. Už mu stačí ty minulý, že teď už na ně nemáte co najít. No, otázka je, jestli ne, protože jestli se tam opravdu rozbíhá nějaké policejní šetření těch nákupů, tak to taky na toho ministra může dopadnout, pane Grospiči. Tak to taky na toho ministra může dopadnout, protože přeci jenom ministr je odpovědný za ten rezort. I když chápu, že asi nebyl zrovna... Ministr je odpovědný za ten rezort a já bych ještě podotkl tady to, co tady nezaznělo od kolegů. Máme také covidový zákon, byť ne přičiněním naší strany nebo mým, a ten dává poměrně silné pravomoci do rukou ministra zdravotnictví. Čili je potřeba říci upřímně ano, pan Vojtěch Adam je asi slušný člověk. V době míru, než propukla epidemie, spravoval nějak ministerstvo zdravotnictví, pak se ukázalo, že v momentě s prvními náznaky krize to nezvládal a už se to ukázalo v těch předražených nákupech, tady to zaznělo.
dobře, teď se vrací a to zdůvodnění od pana premiéra mi přijde trošku kuriózně a úsměvné, protože to by snad, kdyby někdo chtěl psát nějaký scénář, nějaké satiry, tak by nemohl přijít na nic lepšího, on totiž než to, pan... co zaznělo od něj. Že? Pane poslanče, vy jste z hnutí ANO, tak víte, on pan premiér vždycky, a teď já vím, že se vám to špatně poslouchá, ta poměrně zdrcující kritika pana premiéra. Na mě to teda působí, že vždycky, když jsou improvizovaná vystoupení pana premiéra, tak na sebe prozradí víc, než by chtěl. Jo. Včera prozradil z mého pohledu to, podívejte, tady je doba míru už zase, pan ministr Adam Vojtěch to spravoval docela dobře, teď už zase nastává doba míru, tak tady bude ty 4 nebo 5 měsíců dovoleb tady pan Adam Vojtěch. Nemáte co na něj najít, tak mi dejte pokoj. Já bych bral to vyjádření pana premiéra spíše s nadsázkou, ale nesouhlasím tady samozřejmě s kritikou kolegů, protože Adam Vojtěch byl jednoznačně za poslední dobu na ministerstvu zdravotnictví jeden z těch nejlepších ministrů. Nastartoval na to ministerstvu spoustu změn a pokud se bavíme například o těch nákupech, tak ano, ale bavíme se o době, která byla krizová, kdy se tyhle ty chyby stávaly ve všech státech. Bojovali jsme v rámci Evropské unie o nákup materiálu, aby jsme ho měli. Ale bude to šetření samozřejmě, může to i na to dopadnout, byl za to zodpovědný za ty nákupy, ale nechme to vyšetřit. Třeba uvidíme, ale já vím, ale uznejte, to máte jako pravdu, jo, ale teď vám nechci skákat do řeči, ale uznejte, že to ministerstvo, každé ministerstvo je velký aparát, jo, velký, plný úředníků, různých referentů a tak, administrativních sil je tak, je tam dost. Jo. A u těch nákupů, které tady první zvedl pan poslanec Benda, jo, přeci nebylo nezbytně nutné to kupovat od firem, který mají vlastníka v Dominikánské republice, nebo pobočku v automice na Ukrajině, všechny, nebo prapodivný osoby, který to nikdy nedělal. Přece to nebylo nutné. V době internetu a úplně základního prověření ten spěch není argument. Jo? To stačilo jeden den prověřit tu firmu. A já s tím částečně mohu souhlasit. Samozřejmě, jak říkám, chyby se děly a to prověřování tam určitě mělo být. Ale byli jsme opravdu ve velké krizi, kdy nedostatek toho materiálu ochranného prostě byl a k těm nákupům se takto přistupovalo. Vy jste zmínil ten aparát těch ministerstev, ale nesmíme taky zapomínat, že ten aparát těch ministerstev je už tam taky po několik let a ten aparát je tam i z doby, kdy tam byly vlády před námi. Takže já chápu, protože kdyby se teda měnili úředníci s každou vládou, tak si myslím, že by bylo dobrý nějak někam emigrovat nebo tak. No. Ne, to samozřejmě říkám, ale chtěl jsem říct, samozřejmě ty ministra to zodpovědnost má, ale musíme brát v potaz to, že to bylo no, ale velmi krizové období. Uznejte, že ta situace v tom rezortu prostě je jako těžko představitelná. Jo. Na jednu stranu zdravotníci, kteří opravdu bez ohledu na úsilí, rizika a také 80 zdravotníků zemřelo na covid, tak prostě nás té situace dostali bez ohledu na riziko, na čas, na peníze a tak dále. A to na tom se shodujeme asi úplně všichni, že odvedli skvělou práci. A vedle toho ten aparát toho ministerstva, kde se prostě teď už máme 4. a 5. ministra současně. Já teda ještě kolegovi Bžochovi, nechci se s ním přijít, samozřejmě každý bude mít názor na pana ministra jiný. Já uznávám, že pan ministr Vojtěch se pustil do celé řady projektů a některé z nich i dokončil. Ale to, co se mu velmi, velmi nevedlo, je právě ta personální politika na ministerstvu zdravotnictví. Vy říkáte, že to převzal, ale on destabilizoval to ministerstvo zdravotnictví a to výrazným způsobem. Tam celá řada odborníků, ředitelů odborů za jeho éry odešla a dneska, když tam chcete projednat něco odborného, tak tam ten aparát chybí. A to je jeden velký handicap, který pan ministr Vojtěch má, tu personální politiku. On si tam dovedl některé své kamarády, ale bohužel ten odborný aparát tam zdeklasoval. No, já nevím, na mě teda působilo, že ten odborný aparát tam pak hromadně odcházel za pana ministra Blatného a tak a pak teď to vypadá jako, než to nastoupil Petr Arenberg úplně v rozvalu, teď teda tu situaci si nedovedu přesně představit. Pan ministr Adam Vojtěch říkal, že si přivede svoje nejbližší spolupracovníky, na které byl zvyklý, budu mu doufat, že to nepovede k nějakému dalšímu. Já si myslím, že tam je ještě jeden velký problém, ona to trošku poukázal kolega Grospič, ale ministerstvo zdravotnictví je dneska zejména v pandemickém čase rozhodujícím legislativním tělesem v té zemi, v tom přikazování, zakazování. A to je přece úplná katastrofa.
Nejenom, že my nikdo z nás nevíme, co platí, že už to vedlo k tomu, že občané na to úplně v klidu kašlou. Ale současně jako každý týden máme další a další výrok nejvyššího správního soudu, který říká, rušíme, protože akorát je to špatně připravené. Ne, už je to takový jako směšný ping-pong. Je to jako směšný, protože ten nejvyšší správní soud vždycky ruší to opatření z toho minulého týdne a ono platí jako jiný, aby to následující zase zrušil to předchozí a takhle se to mělo dopinkat až do doby, kdy se ty restaurace otevřou. Ne, tak ono jde asi o to také, nakolik se dokáže ministr vnitra vžít do role nejen, že je manažér, ale také obkopit zdravotnickými odborníky, epidemiology, zvlášť v této situaci. A tady bohužel prostě dobře, Vojtěch Adam nebyl zdravotník, takže tady asi tato věc možná trošku selhávala vedle těch nákupů a jiných věcí, ale ukázalo se, že i jiní lékaři, kteří ve svých oborech jsou určitě špičkovými lékaři a odborníky, se nedokázali oklopit epidemiologii a hlavně nedokázali přednést tu vizi vládě, aby vláda neřešila některé věci politicky a ad hoc ze dne na den, jak se zrovna vyspí, ale nějak tak systematicky a poučit se z toho, z čeho se dokázali třeba poučit i jiné země v Evropě. Když jsme u toho, jak dopadne ta vláda teď? Myslím hlasování o nedůvěře. Teď tak jako plavmo přeskakuju k dalšímu tématu, který mě zajímá, protože já jsem tady včera měl paní europoslankyni Konečnou a ta mi tak jako naznačovala, že se taky může stát, že KSČM na to hlasování, které bude za pár dnů, jako nepřijde. Tím pádem byste de facto tu důvěru vyslovili vládě, protože když ta nepřijdete, tak není ani teoretická možnost, že by nedůvěra vyslovena byla. Je potřeba 101 aktivních poslanců. Tak a trošku to pravím, ano, my jsme skutečně udělali jednu věc, že jsme požádali členy ústředního výboru, naše organizační složky okresní výbory, aby se vyjádřili a dali doporučení. V sobotu bude zasedat ústřední výbor, který dá doporučení poslaneckému klubu. Poslanecký klub se s ním vždycky v podstatě stotožňuje nebo řídí. A já si myslím, že to dopadne tak, že vládě vyslovíme nedůvěru. Vyslovíte nedůvěru, to znamená, že... Myslím si, že dnes a zvlášť poté, co se to teď odehrálo znova s panem ministrem, že je dost už těch hrátek a s národem a ochranou zdraví lidí a vůbec s tím, co se děje a že prostě ta vláda zaslouží nedůvěru. Tak teď tak, to je pro mě jako novinka. Teď jako místopředseda KSČM říká jasné stanovisko, ano, ten ústřední výbor se nějak rozhodne, ale pokud místopředseda má tento pocit, tak si myslím, že bych to nepodceňoval. Já jsem tu druhou otázku na vás chtěl říct, jak se vám, to je dobrý, že dovládnete v pohodě do října, akorát teda teď to nevypadá. To nevypadá. Že to asi teda dovládnete do října, ale ne v pohodě. Tak s největší pravděpodobností, přestože jsme teď slyšeli, že asi to nedůvěra vlády dopadne, tak víme už, pan prezident se nechá slyšet, že tuto vládu stejně nechá dovládnout do konce toho období, protože pokud by měl vládu odvolávat, pokud by vláda měla dávat demisi, bude stavit on vládu nebo bude volit někoho jiného. V teď době, kdy jsme krátce před volbami, to nic nevyřeší. A pokud bychom přistoupili na to, co chtěli například Piráti, což byl úplný nesmysl, rozpustit s ním úplně a mít volby například v srpnu nebo v červenci, tak to už mi přijde úplně absurdní. Všichni víme, jak to dopadne. Všichni víme, co budeme čekat. Budeme čekat dlouhou debatu. Naposled jsme tam byli do půl páté do rána. Budou všichni opakovat ty výroky vůči vládě, které uznáme. A dopadne to tak, že i když se vysloví ta nedůvěra, tak ta vláda dovládne, protože pro tu stabilitu v tuhle dobu, kdy ještě pandemie nemáme za sebou, je to stejně základ. Ale musíte uznat, že symbolicky to je poměrně významný. Vláda v nedůvěře nebo v demisi je vláda v demisi. Já s tím mohu souhlasit, ale ty strany, které dnes to vyvolávají, tak ty stejně říkají, že od začátku nikdy ta vláda jejich důvěru neměla. Takže akorát teď sehnali na to o několik více hlasů. No naštvali jste KSČM. Naštvali jsme KSČM, ale ten princip těch stran to nic na tom nemění. No, to je samo o sobě trochu teda... Ze slov pana Grospiče. To je samo o sobě trochu strašidelné, že když si uvědomíme, že teda jestli vláda dostane důvěru nebo nedostane, rozhodují
městské, okresní a krajské organizace KSČ a ústřední výbor. Já ty časy pamatuju a trochu mě to děsí, ale je to realita posledních 4 let. Je to pravda, že to vždycky všechno rozhodli, rozhodli komunisti, jo? Tak vláda bohužel je... Tak to, já si můžu, my jsme se dotázali o názor, samozřejmě, bude rozhodovat ústřední výbor a ten zváží. Ten ústřední výbor mě děsí. Ten zváží a doporučí něco poslaneckému klubu. A předpokládám, že zhodnotí tu reálnou situaci tak, jaká je. A já jsem vyslovil svůj názor, že si myslím, že vláda si nezasluhuje v současné době nic jiného, než vyslovení nedůvěry, protože prostě za to, co předvádí v poslední době, ať už se to týká nás nebo jiných politických stran, plnění slibů, nějakých dohod, tak ale i samotného vládnutí, tak prostě je to na místě. A teď, jestli jsem to dobře pochopil, nejvyšší orgán KSČM mezi sjezdy je tedy ústřední výbor. Ano. A u vás se to jmenuje jak? No asi to asi výkonná rada nebo předsednictvo, ale... Vlastně, jak velký rozdíl u ale vás? Stejně celostátní konference. Celostátní konference a u vás? Andrej Babiš. U nás to je výbor a grémium. No to je skoro stejný všechno, to zase... No jo, ale ten ústřední výbor komunistické strany máme takový jako no, přece ale, jenom my starší zažitej. Tak no. Já přiznávám, že nejsem volič KSČM, nikdy voličem KSČM nebudu, ale to, že o tom, co se děje ve státě, respektive ve výkonné moci, rozhodují komunisté za poslední 4 roky, o tom přeci víme, protože ta toleranční dohoda byla celkem jasná. Ano, někdy byla ad hoc koalice při schvalování různých věcí, třeba se SPD, ale většinou to záviselo na vás, že jo, to tak bylo. Ale také v poslední době procházela řada věcí úplně mimo nás, po dohodě s jinými politickými stranami a to byl jeden z důvodů, proč jsme třeba vypověděli tuto toleranční dohodu. Teď jsme vrtali do Andreje Babiše a do KSČM a teď jako otázka, která se zase nebude líbit vám dvěma z koalice spolu. Jo. A to je kauza Dominik Feri. Já se přiznám, bo číslo jedna, zcela nevylučuju, že když se třeba bývalí partneři spoří o majetek nebo o výchovu dětí, že můžou padat obvinění ze sexuálního násilí, případně něco podobného, nebo v případě bývalých kolegů, partnerů a podobně. Něco se může stát. Může to být samozřejmě i v politice, že obviněním z sexuálního násilí nebo napadení může být dosaženo nějakých politických cílů. Ale tady to teda fakt tak nevypadá. Jo. Ty svědectví jsou ze seriózních tisků. Ten deník N a ten server Alarm říkají, že mají výpovědi těch žen, které, jako, když to čtete, jsou jako pak silné. Jo. Jako zabránit někomu v opuštění místnosti a dožadovat se sexu, To je jako drsný. Je na policii samozřejmě, jak to prověří. Proslýchá se, že tohle chování nebylo úplně výjimkou. Jsou zprávy z právnické fakulty, že už v době studií pana Feriho tam něco takového se dělo. Děkan právnické fakulty, pokud vím, bude prověřovat ty zprávy, které měl akademický senát v té době. Je to obrovský skandál. Bod číslo 3. Dominik Feri odstoupil a teď je teda běžným občanem Dominikem Ferim, který se bude muset obhájit před policií nebo jaksi podvolit se policejnímu vyšetřování a případným dalším krokům policie a státního zastupitelství, který provede. Samo o sobě, ale je to zpráva poměrně jako děsivá lidsky, protože jsme si mnohdy říkali, že tyhle věci se přeci u nás nedějí. Tohle u nás jako není. A samozřejmě možná i politicky. Tak, tím jsem uvedl svůj názor, který je poměrně jako radikální, se přiznám. A nebo radikální, no... Tak já nebudu zapírat, že ta zpráva je závažná, že to zejména politicky nelze brát na lehkou váhu a z tohohle pohledu jsem rád, že Dominik Feri k tomu zaujal stanovisko, který by zodpovědný politik udělat měl. To znamená, že ctil presumpci viny a odstoupil s tím, že i avizuje, že nebude kandidovat v podzimních volbách. Je to politická kultura, která bohužel v Čechách není obvyklá a můžeme si vzpomenout na celou řadu kauz, které sice neměly sexuální podtext, ale byly taky velmi závažné a ti zmínění politici se takto nezachovali. A teď se stává Dominik Feri prostým občanem a samozřejmě v tu chvíli, kdy je prostým občanem, tak bychom měli vlastně změnit ten pohled na ten pohled presumpce neviny. A Dominik Feri by měl mít, stejně jako každý jiný občan, právo říct k tomu ten svůj pohled a samozřejmě podvolit se orgánům činným v trestním řízení, který budou prověřovat ten jeho případ. A lidsky můžu říct, jako lékař jsem se mnohokrát setkal s oběťmi domácího násilí, někdy to mělo i sexuální podtext. Je to vždy velmi, velmi bolestné
a v tomhle směru společnost by měla být velmi ostražitá bez ohledu na to, koho se to týká. Ale mě osobně to velmi mrzí, protože já jsem u Dominika Feriho nikdy takovéto věci nepozoroval, je to pro mě překvapení a teď je samozřejmě na orgánech činných v trestním řízení, jakým způsobem to dopadne. To, co říkáte, v podstatě lze podepsat. Mě teda ještě dneska nakrknul Karel Schwarzenberg, který říkal, že je normální, že kluci chtějí holky dostat do postele, což asi jako ve vztahu normální je, ale za okolností, které to teď jsou jako zřejmý, to mi to úplně normálně dá nepřijde. Já jenom malinko brzděme s tím slovem zřejmý. Jo? Jako nemáme vůbec nic vyšetřené. Já souhlasím s tím, že pokud se něco takového stalo, že je to naprosto jednoznačně odsouzení hodné. Vy řeknete seriózní alarm? Tam jako, je Polena Rychlíková, kterou já považuji za čistá, ženu, která žena čistých kulturních válek. Jako, jo? Celý ten text je takový, jako já říkám, pokud se něco, co je popisováno jako násilí, stalo naprosto jednoznačně odsouzení hodné. Já vlastně nikam netlačím, já o tom musím mluvit. Jenom jako jsem malinko opatrný na to, aby se objevil jeden článek bez jmen, který mluví sami za sebe. A teď jsme řekli, a máme prokázáno, že Dominik Feri je ne, to nemá, sexuální násilí. To máte pravdu, tak to nemáme. Akorát ona je tady jako ta věc, že ženy se o těchto věcech, pokud se jim něco takového stane, nesmí bát mluvit. Jo? Jo. Ten logický strach z toho, že pokud se takového jednání dopustí člověk mocný nebo bohatý nebo známý, že pak budou vláčeny veřejnosti nebo že se to rozvíjí jejich okolí, je samozřejmě, a to je asi ten důvod, proč tam nejsou ta jména. Ale máte pravdu v tom, že nemáme nic víc než ty novinové články. To je pravda. A to je pravda. Na to je presumpce neviny ve chvíli, kdy už to je pravda. Ale tak já si občan. Víš, si mluvit o násilí všeobecně. Zažili jsme v těch Spojených státech jako řadu případů, jako včetně soudce Nejvyššího soudu, kteří taky těma obviněníma prošli a ukázalo se, že jsou zcela falešná. Jo? Takže já jsem vím, že samozřejmě celá kampaň mýtu má některé skutečné predátory a viníky, kteří mají být odsouzeni. Ale mlela spoustu lidí, kteří s tím neměli vůbec nic společného. To je pravda. Před tímhle trochu varuju, abychom... To je pravda. Já jenom, než dostane slovo pan Grospič, na tohle, víte, samozřejmě to MeToo, ta kampaň z mého pohledu byla takový ultimátní pokus o definitivní zrovnoprávnění žen ve smyslu všech práv, ať už... Ale víte, u nás také ženy berou zhruba o 25% méně než za stejnou práci než muži. Ono to také s tím souvisí. A máte pravdu, že to se mlelo spoustu nevinných lidí, ale taky se našli sexuální predátoři, kteří byli potom odsouzeni. Harvey Weinstein a podobně. Pane Grospiči, k té kauzi. Jenom odbočku krátkou, ženy v České republice berou o 22% méně než v Evropské unii, kde bylo obecně o 16% méně než muži. Ale to jsem nechtěl říci. Samozřejmě násilí je špatná věc, nemělo by se dít. To, co se stalo Dominiku Ferimu, já ho znám jako člověka, kterého jsem považoval za slušného. Vždycky jsme měli korektní, dobré vztahy, byť jsme každý pocházeli z jiné politické strany a dokázali se bavit i o vysoce odborných právnických fundovaných věcech. Trošku mě to zaskočilo. Zaskočili mě trošku i jeho prohlášení, které zazněly z jeho úst. Možná, že někdy je potřeba vážit ta slova, než budu reagovat, ale on reagoval prostě pod určitým impulzivně. Tlakem. Tam totiž byly tři věci, víte, pane Grospiči. On říkal, omlouvám se za negentlemanské jednání nebo hrubé jednání, které přiznávám, což tedy přiznal, že asi není úplně to. Druhá věc je, řekl, odmítám násilí, no co jiného měl říci, že to bylo logicky... Ne, to s vámi souhlasím. To bylo logicky, jak si... A za třetí řekl, že se bude bránit soudně, a to jsem teda vůbec nepochopil, jak se chce bránit soudně. Jestli chce ty ženy žalovat, nebo to znamená, že se tady podvolí tomu policejní muže. Já si dovolím říct, že tomu rozumím. On ten mandát avizoval, že složí k 31. květnu, čili tehdy se vzdá teda ověřeným notářským zápisem zřejmě mandátu funkce poslance, nastoupí náhradník a on bude čelit nějakému obvinění trestnímu a bude se bránit samozřejmě soudně, bude mít zřejmě svého obhájce
a pravděpodobně a bude se snažit tu věc vybalancovat a zdůvodnit, že se tak nestalo a vyvinit se z toho, z čeho vlastně byl obviněn. A samozřejmě ta druhá strana zase bude na ní, aby prokázala, že se to stalo a že prostě třeba je vinen. Ale to rozhodne světská spravedlnost a tady by se měli ctít prezumci neviny, čili samozřejmě násilí jako takové je potřeba odsoudit, násilí na ženách také. Já bych mohl říci, že třeba i v pracovněprávních stazích mnohdy se velice těžce prokazují nějaké věci šikanózní, protože vždycky to je o dvou lidech a o důkazních prostředcích, čili i v tomto případě to bude velice obtížné, ale věřím, že ta světská spravedlnost nakonec to přemele správně. Pane poslanče, já mám k tomu asi teďka dvě věci, protože jednu vy jste zmínil. Je to vlastně u nás je to takový velký první velký případ nějakého násilí na ženách neprokázaného. Vůbec se o tom mluví, protože my jsme si vždycky říkali, k nám do společnosti nepatří, my to nejsme s tím, neděje se to u nás nějak ve velkém a vždycky jsme se tomu bránili a nikdy se u nás neřešil takhle velký případ. Jedna věc je, jak se k tomu dneska my postavíme? To je ta základní zpráva, kterou my bychom měli jako politici dát té společnosti, že to není prostě něco, co bychom měli tolerovat. A v tuhle chvíli chci dodat, že právě v tenhle okamžik, vlastně když jsem poslouchal vyjádření pana Černína nebo pana Schwanzenberga, tak tu v té chvíli radši měli mlčet a využít svého práva mlčet. To má druhá asi věc, pravdu, to asi a může jako si rejpnout, jo. Pravda je, že prostě nevíme, jak to bylo. Já nechci být na pana Feriho jako hnusný, jo. Já jenom chci odsoudit násilí, jo. Pravda je teda, že pan Feri jako během hodin odstoupil ze všech veřejných funkcí, dokonce se vzdal té kandidatury. Já jenom tak naznačuju, že to trestní řízení pana nebo trestní stíhání pana Feriho vůbec ještě nezačalo, zatímco vy máte jako trestně stíhaného premiéra. To jenom jako jen takový. Já to samozřejmě chápu a bylo mi jasné, kam tím směřujete. Já vám na to odpovím, ale ještě bych se chtěl dostat k tomu, co říkal Marek Benda. Protože ano, já souhlasím s Markem, že to je na základě nějakého článku, že to se musí vyšetřit. V tuhle chvíli u Dominika Feriho musíme ctít presumpci neviny a musí se to vyšetřit. Ale v tu chvíli mě teda zaráží ten postoj koalice, protože když vyšel článek na Seznamu panu Hamáčkovi, tak to byl úplně opačný případ. Ten článek byl. Když jsem četl článek o Dominikovi, tak tam ty vyjádření jsou velmi, velmi vážná a jsou uvěřitelná, ale tím nehodnotím, jestli to je pravda nebo není. Když vyšel článek na Seznamu o tom, že Hamáček chce letět do Ruska vyměnit kauzu Vrbětice za Sputnik, což bylo úplně absurdní, tak myslíte, tak, že to bylo absurdní? Já si myslím, že to bylo absurdní z mého názoru. Jakože to fakt byla kamufláž, jo? Těžko říct, že to byla kamufláž, ale ten článek stál na tom, že chce vyměnit tu kauzu za Sputnik, což bylo absurdní, protože co bychom s tím Sputnikem dělali, jsme s ním stejně nemohli očkovat. A tady ten no to je ten druhý právě případ. Víte, u pana Hamáčka já už někdy mám takový, no nic, no. A to je ten druhý případ, kdy souhlasím s Markem Bendou, ale z jejich koalice byly ty vyjádření k tomu, byť Markéta Adamová Pekarová nebo pan Jurečka, ty už nazývali vlastizrádcem pana Hamáčka a už měli jasno na základě toho článku. Teď je ten přístup úplně opačný a to je zarážející. No, ale já vám rozumím, pane poslanče, ale teda teď pojďme možná, a nemusíme se do toho úplně jako, jak to říkalo SPD, pan jeden z poslanců, že se do toho nemusíme zabrušovat, nemuseli vybrušovat, ale pojďme jako po povrchu trochu kauzu Jana Hamáčka, protože to je teda mimochodem taky neuvěřitelný případ. Já jsem to osobně přesvědčen o tom, že tam opravdu do té Moskvy letět chtěl. Co tam chtěl vykšeftovat, to já teda opravdu nevím, jestli to bylo zametení nebo takový to polo zametení té kauze, že to zůstane jenom v rovinách spekulací novinářů, nebo že se o tom chvilku bude mluvit za něco, za ten summit Biden-Putin, to já samozřejmě nevím, ale spíš to na mě připadá, že jo, teda. Jenom ještě krátkou glosu k vyjádření Spolu. Podle mého názoru, jak Markéta Pekarová Adamová, šéfka TOPky, tak další čelní představitelé Spolu se ke kauze Dominika Feriho vyjádřili jasně. A musím říct, že v té politické rovině v podstatě bez jakéhokoliv slitování. Ale pozor, já jsem vůbec nerozporoval. No, jenom to nerozporoval. Tak to z toho trošku vyplynulo. To znamená, že myslím si, že právě, že v řádech hodin to Spolu řešilo a po té politické rovině se k tomu postavilo jednoznačně, tak si myslím, že to je nespochybnitelné. A pokud se týká Jana Hamáčka, já nesouhlasím s kolegou Bžochem, že je to všechno tak úplně jednoduché, protože těch otazníků ohledně cesty, plánované cesty a dneska už jednoznačně říci z dalších těch svědectví, která byla, tak ta cesta skutečně byla plánována. No mimochodem, já vám nechci kdo do řeči, ale premiér řekl, že o žádný kamufláži nevěděl. Jo? Já si vůbec nedovedu představit, že v normální zemi, pokud by tajné služby společně s ministrem vnitra připravovali nějakou kamufláži, by to nevěděl premiér. Jo? Ale v téhle zemi, jo. Tady se některé věci premiérovi neříkají. Aha.
Takže z mého pohledu prostě ta cesta je nevyjasněná a trošku mě překvapuje, že je teď ticho po pěšině, že v podstatě nemáme žádné další informace o tom, jak to chce vláda řešit a jak to chce řešit Jan Hamáček, protože on sice řekl, že se bude soudit, ale v podstatě žádné vysvětlení, relevantní vysvětlení té kauzy nám doposud neposkytl. A teda, tak dobře, máme Jana Hamáčka, kauzu teda, já to rozděluji, tam jsou dvě kauzy, Vrbětice a Hamáček, když bych to takhle rozdělil, ale je teda přístup Ruska, jo. Na mě to působí, už začíná působit trošku studenoválečnicky, jo. Když vemu teda, Bělorusko není Rusko, ano. Bělorusko se naštval, nebo Aleksandr Grigorievič Lukašenko se naštval na 26-letýho novináře, který nedělal nic jiného, než že psal na internet články, které se mu nelíbily. Říkal, že mu vadí, že uveřejňuje osobní údaje členů bezpečnostních sborů, který zasahoval na těch demonstracích a podobně. A stalo mu to za to, aby vyslal teda stíhačky, donutili sednout to letadlo Ryanairu, zatkli jeho a jeho přítelkyni a tenhle ten obrovský skandál mezinárodní. Nemůžu představit, co by se v mezinárodní letecké dopravě mohlo stát horšího, snad už jenom to letadlo sestřelit, jo. Odůvodnil tím, že tohodle toho mladíka chce zatknout. Mě teda překvapila dnešní reakce Ruska, která na ten fakt, že letadla oblétávají Bělorusko, protože se obávají z toho, že se jim stane něco podobného, zareagovali tak, že pokud oblétáváte Bělorusko v Moskvě, na letišti nesmíte. Mně už to teda přijde drsný. Je to studenoválečnické, to je zcela zjevný, ta situace mezi Ruskem a Západem se zhorší, ale tady bych řekl, že zrovna v kauze Bělorusko i z vládní koalicí byla poměrně shoda, že takovéhle věci se fakt stávat nemají, i to, co se hlasovalo ve sněmovně, jak zareagovala vláda. Já se ještě vrátím jenom s dovolením k těm předchozím dvěma kauzám. Já jsem zaprvé slovo vlastizrada u Hamáčka nikdy nepoužil, byl jsem na to opatrný. A současně říkám, Dominik Feri obvinění okamžitě odstoupil ze všech funkcí a říká se, bráním se jako občan. Já ho jenom hájím. Já jenom říkám, dokud to není prokázáno, tak jeden článek Apoleny Rychlíkový prostě fakt není usvědčující důkaz. To, ať se na mě nikdo nezlobí a na tohle jsem fakt opatrný. Ne, to chápu, jo. Jestli jsou ty svědectví těch žen pravdivá, že to, já jsem jenom chtěl naznačit, víte, že na 99%, takhle jsem to myslel, ta svědectví těch žen nejsou vymyšlená. A teď já nevím, jestli tu ženu vyslechla paní Rychlíková nebo někdo jiný. Jak to můžeme vědět? A to bylo Rusko. A přístup Ruska všeobecně. Rusko zjevně směřuje stále k ostřejší konfrontaci s Evropou. Uvidíme, jestli se podaří nějaké prolomení, pokud bude ve Švýcarsku ten summit Biden-Putin, jestli se podaří tam dojít k nějakému. Já myslím, že není dobře mít příliš napjaté vztahy s Ruskem. I když jsme zjistili, že nám tady vyhazují sklady do povětří, jo? No, jak dobře, tak já s tím souhlasím, ale... Na druhou stranu zabili tady dva lidi, který prostě je to dvojnásobná vražda. Když už nic jiného, tak je to dvojnásobná vražda těch škod a jak majetkových, tak lidských a mezinárodně právních, který tady napáchali Vrbětice. Je hodně. To samo o sobě je dost, ne? No, je pravda, jestli mohu se k tomu vyjádřit, že... Samozřejmě ty Vrbětice sami o sobě jsou velice zajímavou kauzou, táhnoucí se od roku tuším 2014. A od roku 2019 se bezpečnostní informační služby, všechny tři, zabývají incidiemi, že to bylo trošku jinak, než tehdy bylo vlastně posouzeno a rozhodnuto. Čili já bych v tomhle tom docela počkal rád na to, jak dopadne vyšetřování. A samozřejmě i s těmi mezinárodními konsekvencemi, jestli bude teda nutné potom žádat náhradu pro Ruské federaci, či nebude, to musí říct orgány činné v trestním řízení a musíte odpovídat mezinárodnímu právu, to je jedna věc. A tu cestu Jana Hamáčka, víte, já nevím, jestli to byla blamáž, fabuláž. Byla, a nebyla. Ale do určité míry
blamáž určitě, ale především si myslím, to byl obrovský diletantismus, protože obrovský diletantismus z hlediska diplomacie, mezinárodních vztahů, mezinárodního práva, někoho, kdo na chviličku řídil rezort ministerstva zahraničí. Nejhorší je, že on tam fakt jet chtěl, jo. A to se prostě nedělá a myslím si, že okolní státy Evropské unie na to zareagovaly docela oprávněně s podivem, že se diví, co vlastně Česká republika chce a vyvádí, protože ani neměla sílu konzultovat to se svými partnery a sama začala eskalovat nějaký spor v podstatě a řešit něco, co nám z velké části možná nepřislušelo a z hlediska diplomacie a mezinárodního práva tam byly porušeny všechny základní normy a zásady. To se prostě řeší emisary a dohodami a prostě vzájemným politický vztahy. Nikoliv to bylo Rusko. To bylo Rusko, pane Grospiči. Protože já, když jsem tam měl paní europoslankyni Konečnou, tak tomu měla takový komentář, že on to nebyl žádný drahoušek, ten novinář a že kdo ví, co všechno udělal. A tak se k tomu tak jako vyhnula. Já jsem na ní to trochu zíral s otevřenou pusou, protože jasně prokazatelný čin opravdu jako mezinárodní porušení všech mezinárodních dohod o letecké dopravě, já už nevím, co by se mělo stát. Jo. Nebudu řešit tu danou osobu, která byla vytažena z letadla, zatčená, její vinu či nevinu a nakolik byl nebo nebyl oblíbenec. Aleksandra Grigorjeviče, takhle on psal články. On teda nepašoval lidi, nepašoval drogy. Myslím si, že je to obdobný případ, který se kdysi stal prezidentu Moralesovi v Paříži, kdy no to mi říkala také právě. To letadlo bylo vytaženo a bylo taky prohledáno, jestli tam zase není Snowden. Takže ono to je v obojí rovině porušení do určité míry mezinárodního práva a to by se nemělo dít. To mi teda paní Konečná říkala, tenhle ten člověk psal články. Jo. Paní Konečná mi ještě říkala a ona ho platila svobodná Evropa a to už jsem podklesl kolenou teda. Jo, to už jsem podklesl kolenou. Ale já myslím, že to je celku jedno, kdo ho platí, svobodná Evropa nebo někdo jiný. Možná, že to třeba není správné, možná, že to je odsouzení hodné, ale právě dávám ty dva příklady, pařížský i ten běloruský. Z hlediska mezinárodního práva, mezinárodních úmluv o letecké přepravě by se toto nemělo dít. Tyhle ty případy nikdy nejsou jednoduché. To, co se stalo Bělorusko, bylo prostě letadlo, které cestovalo mezi zeměmi Evropské unie. Co na tom není jednoduchýho? Tam máte, ne, myslím, byla linka mezi Vilniusem a Aténama a tam je mezinárodní právní ochrana paluby letadla a to máte mezinárodní právo veřejné, to je v první učebnici, to se nesmí dít. To nerozporusíme, já souhlasím, my jsme na to dali jasnou definici. A jsou nějaké letecké koridory a prostě ty se musí respektovat. Já jsem to odsoudil a dostal bych se k tomu, že to samozřejmě není nic, co by se mělo stát. Já jenom tady to relativizování nebo popisování těch událostí, co se stalo Moralesovi, my musíme také brát fou. Tady to bylo civilní letadlo, které letělo prostě z místa A do místa B v leteckém prostoru a doprovodila stíhačka nuceně na přistání, když už bylo téměř několik kilometrů od hranice letecké, od hranice Litvy, což je nepřijatelné. A pokud tady srovnáváme nějaké dvě věci, jak si musíme vzít taky dohromady nějaký faktu. Tady bylo 171 civilních pasažérů na tom letišti. A ten člověk, jak jste to správně říkal, psal články. Když se bavíme o Snowdenovi, a já to nějak nezlehčuju, samozřejmě to také nebylo překročení jakýchsi pravomocí, ale Snowden ohrožoval národní bezpečnost Spojených států a nejen tu, pokud Snowden nebo tady oba nějakým způsobem bojovali proti režimu ve svých státech, čili zase bych to takhle... Já nevím, ten člověk, myslím, že se jmenuje Parackevič, ten novinář, který je teď zatčen ze svojí přítelkyní, ještě jak si oba dva jsou ve vězení a teda ruská, běloruská propaganda na webu belarus.bi, tak ta jede ve velkým, že tam je video, který mě připomíná procesy s Miladou Horákovou, jak tam říká, že přizná, že se dopustil špatné věci a že se k němu všichni chovají hezky, když má takhle zahnutý nos a celý je napudrovaný, protože celá evidentně má všude modřiny. Mě to přišlo neuvěřitelné, protože na západě by takovýhle mladík pravděpodobně byl oslavován jako aktivista. Jo, asi by někde za nějakou protestní stranu kandidoval možná do krajských nebo celostátních voleb a tady bude do vězení. No, tak nevadí. Volební preference, jo. Co udělá kauza Ferry s vámi?
problémy s volebními preferencemi. Jak hodnotíte vývoj? Zdá se, že jako vaše koalice je teď definitivně na druhém místě. Jo, teď to vypadá, že za Piráty, Starosty... Definitivně ne, na chvilku, pak no je to trend. Už bude první. Je to trend, jo. Není to první ani poslední průzkum. Včerejší průzkum agentury Data Collect vám přisoudil 21%, na druhém místě, na třetím místě je hnutí ANO. A není to poprvé, to znamená, zdá se, že to trend je. Co chcete udělat pro to, abyste... nabrali tak více. Já samozřejmě tady nebudu prozrazovat veškerou taktiku, kterou máme nachystanou do těch posledních předvolebních měsíců a týdnů. Ale to právě musíte, protože volební kampaně přesvědčovací proces, aby se vám vrátili voliči, který vás dřív volili. A když jim to neřeknete, tak oni se nevrátí. Vy jste se ptal na to, co udělá kauza Dominika Feriho. Já pevně věřím, že nějak výrazným způsobem nezacloumá preferencemi koalice Spolu. A já si myslím, že ty týdny, které nám zbývají, takže chceme přesvědčit naše voliče, že jsme skutečně kompetentní v podstatě ve všech agendách, které se od nás očekávají. A taky si myslím, že jsme v podstatě jedinou alternativou hodnotové koalice, protože všechny ty ostatní, které máme na politické scéně, tak jsou velmi liberální a to si myslím, že je naše devíza. Takže zcela jistě budeme se snažit přesvědčit o naší ekonomické kompetenci a budeme se snažit přesvědčit o tom, že přestože jsme někdy obviňováni z toho, že jako pravicoví nemáme sociální cítění a podobně, takže máme velmi propracovaný sociální program. No, to jo, tak to lidovci celkem na ty rodiny myslí dlouhodobě. Otázka je, jako, jestli to bude stačit, ale tak, vy budete říkat teď něco podobného. Jo? A mě na tom průzkumu zaujalo vzestup hnutí Přísaha, úplný pád ČSSD a silný Tomio Okamura. A samozřejmě ty první dvě místa, ty jsem už zmínil. No, máme 137 dní do voleb, někteří šéfové našich volebních štábů už stříhají metr a počítají, jak to přesně bude. Podle mě bude strašně záviset na tom, jestli se dokáže hnutí ANO a Andrej Babiš zpamatovat, a nebo jestli bude pokračovat v tomhle pádu. To nikdo, známe ho, zažili jsme ho mnohokrát, on prostě ty týmy svých kreativců má stále ještě nejlepší v zemi a umí to. A jestli se zpamatuje, tak Přísaha neprojde. Jestli se nespamatuje, tak projde Přísaha, což je pro mě úplně jakoby... No to chápu, Robert Šlachta a ODS. Děsivá představa. No proto jsem to jméno Přísahy řekl, protože Robert Šlachta a ODS dohromady... To opravdu nejde, jo? To opravdu nejde. To, že poroste Tomio Okamura, se dalo očekávat. Prostě on má dneska jakoby nejjednodušší slogany k celému covidu. Já bych je v mnoha případech rád říkal taky, ale jsme příliš velké uskupení a musíme tam nějak vyvažovat ty, kteří se víc bojí a kteří se méně bojí. On má to výhodu, že tomu vládne sám. No. Takhle, já jsem si myslel ještě před několika týdny, že Andrej Babiš to má promyšlený, že bude spoléhat na to, že lidé v tom říjnu už bude po dovolených, covid ustoupí, že tak trochu budou chtít zapomenout na to špatné a že vstane jako Fénix z popela a ve volbách vítězí. Teď teda, když vidím, jak to kopou pořád další a další kopance, tak mám takový spíš pocit, že bude bojovat s Tomio Okamurou o třetí místo, ale to je jenom takový můj... Uvidíme. Provokuju trošku. Uvidíme. Si můžu malinkou glosu k Přísaze. Já teda, pokud čtu a už dlouhodobě vyjádření pana Šlachty i z minulosti, tak já si myslím, že to je právě Bčko hnutí ANO. Takže... Fakt jo. Já ten pan Šlachta tady byl, myslím, minulý týden, stál na místě pana Grospiče a teda upřímně to teda úplně nepřipadalo, jo, no, že, by, tak uvidíme. Že by moc chválil hnutí ANO. A teď vy, pane Grospiči, KSČM 6,5%, je to trend, že jste se zvedli, zdá se definitivně od té 5% hranice, že vám to asi jako zabírá, co? To, že jste se distancovali od hnutí ANO, nebo se vám vrací ty skalní voliči? Protože teď to vypadá, že jako relativně na to podezření, že se po, já nevím, po kolika, od druhé světové války nedostanete do parlamentu, jako můžete zapomenout? V podstatě od svého vzniku. Od svého vzniku a měli jsme 100 let téměř, nebo naše předchůdkyně, že máme 31 let, naše strana. Ale já pevně věřím, že jo. Že jo, občas hlásí a občas nehlásí. Že občas kontinuujete, občas kontinuujete. Odrazili ode dna a jsem přesvědčen, že ano.
Konec konců i ten program, který je postavený výrazně na sociálních věcech, tak jsme plnili a dokázali plnit díky tomu, že jsme tlačili hnutí ANO. Není se za co stydět, prostě je to jako tak. Že ty výsledky jsou do určité míry vaše a že vy jste se obětovali. Průměrné mzdy, důchody, sociální dávky, řada těchto opatření. Počkejte, chcete říct, že vám na tom tak záleželo, že jste jako obětovali svoje preference, abyste dosáhli lepších sociálních. Ne, bylo to tím, že jsme tlačili soustavně na tuto vládu a možná, že tím, že ta vláda uhýbá pro své vnitřní rozpory a určitou rozhádanost k jiným cílům, tak nám to vadí. Ale my jdeme konzistentně za těmi svými požadavky. Takže to je jedna základní věc, která si myslím, že se projevuje. A potom si myslím, že skutečně jako tady, jestli byla řeč o hnutí pana Šlachty nebo ne, je to Bčko nebo není hnutí ANO. Já bych spíš řekl, že tady je nebezpečí, že z toho vyroste další populistické hnutí, které v podstatě bude podobně jako VVčka na jedno, možná na dvě použití, ale nakonec ukáže, že osobuje něco úplně jiného. A tak vidíte, pane Bendo, jak si rozumíte s panem Grosem. A v ten názoru na tu přísahu. Názoru na přísahu. To je jedna z mála věcí. A v tomto momentu si myslím, že by to mělo být varování zrovna tak jako před populismem třeba SPD, protože prostě to jsou věci, které jsou věcně nesplnitelné, nerealizovatelné, byť se mnohým lidem mohou samozřejmě líbit. Tak ale tady bych chtěl zdůraznit, že prostě by mělo převažovat zdravý rozum a jestliže někdo chce udržet nějaký sociální smír a standard a překonat následky covidu a investovat do ekonomiky, tak my mu ten program prostě nabízíme. Tak pane poslanče, víte, co mám takový pocit, že ty vaši kolegové strašně přeceňují vliv médií ve svěřenském fondu, tedy Mladé fronty dnes, Lidovek a Rádia Impuls a já nevím, co všechno svěřenské fondy 1, 2, nebo jak to je Trust, AB Trust 1, AB Trust 2 vlastní. A že strašně přeceňují ty vaši marketéry, ty marky Prchaly a tak. Já si jako osobně myslím, že největší úspěch samozřejmě měli tyhle ty poradci, ale byla ta autentičnost Andreje Babiše, který dokázal lidi přesvědčit, že on nepotřebuje krást, že je autenticky zajímavý a tak dále. Akorát tohleto kouzlo pomalu a jistě se svými neúspěchy ztrácí a žádný marketéři mu pak nepomůžou. Je to těžké, když se podíváme na vlády po celém světě. Dnes v té době pandemie žádná vláda nezískává úspěch, žádné vládě se netleská, protože dělají se nepopulární opatření, zavíráte ekonomiku, nepouštíte děti do škol, zakazujete lidem sportovat. Bylo by s podivem, kdyby na to preference reagovaly tak, že nám ještě vyskočí. Ale já pevně věřím, že když se ta situace uklidní, samozřejmě se na to podíváme zpětně, dělali se chyby, dělají je všichni, protože to je situace, ve které žádná vláda nebyla. Ale já věřím tomu, když se na to podíváme zpětně a zhodnotíme tu práci a ta situace se nějakým způsobem uklidní, že se tam zase vrátíme. Ale je to samozřejmě těžké, procházeli jsme velmi složitým obdobím. Já si teda jako začínám myslet, když to vidím, že to jako nedopadne dobře pro vás. Ale tak uvidíme, nejlepší průzkumy. Já tak skeptický určitě nejsem, já jsem spíše optimistický, ale jak jste to teď zmínil, ty průzkumy jsou jedna věc, ale samozřejmě nejdůležitější průzkum je pak, jak dopadnou volby a to se ukáže. Samozřejmě. Já bych si dovolil malinkou poznámku, která mě napadla úplně tak mimo děk. Když po té první velké světové válce propukla španělská chřipka, tak to tehdy semlelo vlastně většinu tradičních politických stran. Nastoupili populisté, kteří potom v těch dalších volebních obdobích byli znova vystřídáni zase těmi tradičními politickými stranami. Jo. A mezi tím se nabízí druhou světovou válku. Ono se nabízí právě to srovnání s tím covidem a tou covidovou pandemií, že něco podobného se může dít v Evropě. My nesmíme být hostení třeba před tím, co se děje ve Francii, kde jsou obrovské tlaky a dokonce tam byl náznak toho, že část slovenské generality, byť bývalé, penzionované, by byla ochotná
provést vojenský půjč. No ale takhle, kdyby tohle to řekli v tom Bělorusku, tak pravděpodobně už o nich nikdy neuslyšíme. Ve Francii se vyjadřovali v televizi. To mi zase přijde. Ale budou souzení. Dobrý, jo. Tak. A teď ale budou souzení, že jo? Jo. Teď ekonomika. Daně, jo. Já vím. Ten státní rozpočet. Já jsem tady měl ministrini Maláčovou a tam mi říkala, že je ve stavu žalostné. Když už to řekne paní ministryně Maláčová, tak je ve stavu žalostném. No tak to bych podepsal. Je to tragické. Tak. Výše daní, to je to, co mě teď jako zajímá, protože máme dvě stránky, výdaje a příjmy. Stávající, moje teze, stávající stav mandatorních výdajů státu je neufinancovatelný s daněmi, které máme. To buď budeme muset ořezat ty výdaje velmi výrazně a nechat ty daně, které máme, anebo jít tomu naproti, tedy zvýšením daní. Okolo tohohle tématu všichni tak brousí. Mně ta letargie přijde taková zvláštní. Většina politiků se tomu snaží vyhnout. Samozřejmě před volbami říci, sáhneme na sociální výdaje, sáhneme na sociální transfery. Je mimořádně nepopulární, stejně jako je mimořádně nepopulární říci, že zvýšíme daně. Teda vyjma vašeho kolegy Leo Luzara. Ten mi tady řekl, že by byl pro progresivní daň. A když jsem se ho přeptal, jak velká by měla být, tak mi říkal, že pro ty nejbohatší 90%. Ten se toho nebál. Ale to ale asi neodpovídalo úplně našemu parlamentnímu programu, protože my říkáme něco jiného. Dobře, a hned, já jsem koukal na pana doktora Kaňkovského s tímhle tím téma daní. Já vím, že jsem se to snažil trošku rozpumpovat, provokovat, tak. Ale progresivní daň máme, ano. Ale jenom 88%, ne 90%. Já zaprvé musím souhlasit. Ne, 21-25%. Stav našeho státního rozpočtu je ve velké krizi. Samozřejmě, že to můžeme částečně svalovat na covid a bylo by neseriózní říct, že ten covid se na tom nepodílal. Ale je potřeba se podívat na celé volební období, které už v tuto chvíli končíme, jak ty mandatorní výdaje vzrůstaly i v době, kdy se ekonomice dařilo. Takže novou vládu nečeká zcela jistě jednoduché období, bude se muset udělat revizi těch mandatorních výdajů. Já pevně věřím, že teď v těch posledních měsících v rámci předvolebních dárečků nám ještě stávající vládní koalice v tomhle více nezatopí. Můžu vás jako zase vyprovokovat. Mě na tom nápadu těch starostů a pirátů přišla dobrá jedna věc, jo. Že by ty volby byly hned v červenci, že bychom ušetřili dost miliard za ty předvolební dárečky. Ale nebyli na to hlasy nikdy na to rozpočtí. My bychom byli pro, ale nebyli na to jako, hlasy. Jako představitel středopravé strany zcela jistě nejsem pro to, abychom navyšovali daně. Takže budeme muset udělat skutečně revizi těch mandatorních výdajů a bude to velmi složité, protože například rodiny je potřeba podporovat a je potřeba je podporovat tak, aby právě tu složitou dobu, která nás čeká i se vzrůstající nezaměstnaností a podobně překonali. Ale bude to těžký období a upřímně řečeno, já to teď řeknu něco naprosto kacířského a doufám, že se Marek na mě nebude zlobit. Upřímně řečeno, by si tahle vláda zasloužila řešit ten problém s těma financema i v příštím období. Ale já se děsím toho, co by nastalo potom. To se obávám, že ta dynamika je dynamika teda zvyšování státního dluhu, který kryje ty schodky. To nic jiného není. Státní dluh de facto kryje ty schodky. Je tak vysoká, že by nás to přivedlo pravděpodobně jako do pekel. Tenhle ten trend. Jo. Proto taky říkám, že si to nepřeju, ale zasloužil bych. Bude to strašně obtížný tu republiku na podzim převzít. To si myslím, že uvědomujeme všichni. Prostě teď odlidíme od covidu, který stál nějaký stovky miliard, to je v podstatě jednorázový výdaj, ale ta vláda nedokázala nikdy při 3-4% růstu dojít na vyrovnaný rozpočet. To je přece úplný skandál, to jsme tady naposledy zažili za Špidlovsko-Grosovsko-Paroubkovské vlády 2002 až 2006. Takhle je pravda, je pravda ale, že možná ta cena těch zoufale podfinancovaných seniorů, učitelů a tak byla příliš vysoká, jo? Protože tyhle skupiny obyvatel opravdu byly do toho roku 2013 opravdu jako zoufale podfinancovaný. Jo? Ale v tuhle chvíli blokuje vládní koalice navýšení platu pedagogů. Někteří podfinancováni byli, ale ten rozpočet rostl ročně o 100 miliard. O 100 miliard, ale stále ho nedokázali dostat. Prostě tam musí sedět někdo, kdo dokáže makroekonomicky koukat, a já to nejsem. Jo? Ne, tak na těch financích, ale paní ministryně Schillerová to taky není. To taky není. No. To je určitý. Pane Grospiči, stav státních financí, protože ono to takhle opravdu dál nejde, něco se musí stát. Určitě. Já si myslím, že především bude záležet na tom,
jak se udrží měnová politika České národní banky, protože zatím si myslím, že díky ní se drží relativně stabilní kurz české koruny, to je potřeba říci s uznáním přes všechny výhrady, které k ní můžeme mít. Jako naši exportéři by vám asi řekli, že... Druhá věc je, že je potřeba promyšleně investovat do nejen infrastruktury a dlouhodobých staveb, které přinesou vyšší přidanou hodnotu, to znamená zaměstnanost, ale i zisk pro firmy a tím zvýšení vlastně příjmů pro stát. To je další otázka, která tady leží na stole a bude stát před budoucí vládou. A mimo jiné, teď proběhlo jednání, které se příliš nekomentovalo, kdy předseda vlády navštívil náš nosný vlajkovou loď naší ekonomiky, Škodovku, a jedno i s koncernem VUV o tom, jak vlastně bude dál pokračovat investování v této automobilce a její export, zejména třeba do Ruska, do zemí, které jsou teď postiženy sankcemi, protože prostě je to jedna z nosných lodí naší ekonomiky a my si nemůžeme příliš dovolit tratit na tom, aby jsme přišli o tyto investice, protože země to zase vyplňují. Já teda přiznám se, že být předsedou vlády, a když bych jel do Škodovky, tak bych se toho VUV ani tak neptal, co bude s výrobním závodem, protože oni tam ty Škodovky nevyváží, oni tam vyrábějí. Jo. Co bude s výrobním závodem Škodovky v Rusku? Já bych se spíš ptal, jak ono nás, obojí. Jak nás zapojí do té elektromobility, jestli Škodovka bude tou fabrikou, která bude postupně jenom klesat, anebo bude technologicky moderní, to bych se ptal, ale tak... Já věřím, že bude stoupat, protože Škodovka velice investuje do elektromobility. Teď je otázka samozřejmě, nakolik to přibrzdí zájmy koncernu, protože, jak víme, tak český stát neovládá nic. Když jim to patří, ale tak to... Ale věřím, že ano, a zatím ty investice, které probíhají i v mém rodném městě, nasvědčují tomu, že ano, že mají snahu investovat do té elektromobility a že se to udrží. Boleslavy? Přímo z Mladé Boleslavy. Ježíš, Hamáček taky... Zajímavý město. Produkuje špičkové politiky. Tak, pane poslanče, teď máte teda před sebou těžkou úlohu, jo, obhájit stav státních financí. Já jsem viděl, že jste se připravoval, že jste si dělal poznámky, tak do toho, jo. Tak já jsem si v rychlosti připravil nějaké věci. V první řadě určitě, co by bylo potřeba, když jste se ptal na to, jak ty finance nějakým způsobem ukočírovat, tak už by to opravdu chtěl důchodu reformu, o které se tady hovoří 25 let a ta bohužel stále nepřichází a ze ministerstva sociálních věcí bohužel nechodí žádné závratné návrhy na to, jak to řešit. A to přiznám velmi kriticky. Hejte, já teda nechci do toho mluvit, promiňte, já jsem se nechtěl dotknout pana Grospiče, já se snažím s tou Mladou Boleslaví, já se omlouvám, nechtěl v pořádku, dotknout, pořádku, já ale... se nestydím, já mám rád Mladou Boleslav. Já jenom, že Jana Maláčová, teď jako na mě to působí, že sociální demokrati definitivně jako pohřbili červený svetr, tak Jana Hamáčka trochu jako upozadili a teď jaksi hlavní tváří, která mluví k veřejnosti, Jana Maláčová, ta právě říká, že chce do podzima ještě stihnout schválení těch zásad důchodové reformy, což mi přijde jako úplně jako UFO, jo. Já s váma souhlasím, zaprvé si nemyslím, že by tohle to se dalo považovat za reformu, která by měla spočívat právě v tom, kde to budeme financovat a ne v tom, kam to rozdáme. Ale co se týče toho v stavu, kde dneska finance jsou, je pravda, že za poslední roky se přidávalo učitelům, důchodcům, přidávali jsme samozřejmě minimální mzdu, protože ta úroveň nějaká se musí zvednout. A byly to sektory, které byly značně podfinancovány. A pokud chceme, aby ta ekonomika i rostla, tak musíme ale těm lidem i dát nějakou možnost, aby v té ekonomice mohli nějakým způsobem fungovat. Pokud se týče státního dluhu, tak dnes není tak enormně vysoký, jak je tady pořád prezentováno. Samozřejmě roste. Ano, s tím já souhlasím. Tady bych teda řekl, že máte pravdu, ale ta akcelerace, ten trend je prostě strašlivý. Ta samotná výše není tak hrozná. To máte pravdu, že bude se to asi blížit 50% HDP na konci letošního roku, což není tak hrozné, ale ten trend je samozřejmě, ale pokud se podíváme, na ty mimořádné výdaje, které jsme díky covidu měli, tak je to logické. Ale co se týče třeba porovnání v roce 2020 podle Eurostatu, tak jsme pořád čtvrtou nejméně zadluženou zemí v Evropské unii. A to není malý poměr, kde bychom se mohli měřit. Já samozřejmě souhlasím s tím, že ten nárůst tam byl, ale opravdu, pokud se bavíme, zvedali jsme
věci, příspěvky v sociální sféře, platy učitelů podobně. A samozřejmě do toho přišel covid. A pokud bychom udělali to, že to neuvolníme ty finance, tak tu ekonomiku, která potřebuje právě nakopnout, která potřebuje nastartovat, aby ty finance v ní byly, aby ty lidi nepřestali utrácet ty peníze. Tak kdybychom zvedli daně nebo například nesplnili ty programy, které jsme si dali, tak by to byl mnohem větší pád a ta křivka by mohla růst ještě rychleji, protože pokud my se dostaneme, což ten předpoklad je. Jsou to zajímavé teorie. Jsou to zajímavé teorie. Já jenom tak už jako trošku slyším. Ne, tak snažil jste se dobře to. Ale české zemědělce je potřeba nakopnout. Já vím, ale odpořit. Tak jako jo, snažil jste se dobře, akorát on to fakt jako není nafukovací. Myslím si, že pan poslanec Bžoch odvede docela dobrou práci. Akorát já už jako tuším, že jestli opravdu dojde k výměně vlády na podzim, že v roce 2024 hnutí ANO bude říkat, podívejte se, v roce 2020 jsme byli čtvrtou nejméně zadluženou zemí v poměru k HDP a za vás, podívejte se, kam jste to dopracovali. Vy budete říkat, pokud tam teda budete, prosím vás, ale my to po vás opravujeme, ale nejde to tak jako rychle, už to tuším. Tak my to po nich taky opravovali, že jo? Proto jsme teďka v takové díře, protože jsme museli zafinancovat ty podfinancované věci. Takže to bude ale nekonečný politický boždy. První, co jste udělali, byl pokus alespoň jako důchodovou reformu. První, co jste udělali, když jste 2014 nastoupili s těmi sociálními demokraty, tak se zrušil druhý pilíř. Naprostý nesmysl. A jako tady se vždycky řekne strašně znešený slovo důchodová reforma, Jana Maláčová kreslí, komu se má přidat. A dokud jako si neřekneme férově, že jsme nejbohatší generace v dějinách České republiky a že musíme zaplatit důchody svým rodičům a ještě se našetřit na svoje, protože nemáme dost dětí, tak je naprosto jakákoliv diskuze o důchodové reformě je zbytečná. Ale takhle to přece bude muset být. Já jsem byl kritický té reformě. 3 roky tu důchodovou reformu a teď 3 měsíce před volbou. Já když jsem si ptal, na čem to má být postavený, tak mi říkala takovou zajímavou věc, že každý člověk za svoji práci má dostat spravedlivou odměnu a za celoživotní práci máte dostat spravedlivý důchod, ze kterého budete mít důstojný život. V podstatě nic víc jsem z ní nevylámal. První, třetí pilíř určitě, zásluhovost určitě. Druhý pilíř, že se zrušil to povinné připojištění do soukromých bank, to se mění rád za tu stranu. Komunisti jsou rádi, to vím, no to je mi jasný. No. Ale Jana Maláčová říkala, teď jenom velmi krátce, že prej, jestli jste všichni pro důchodovou reformu, tak byste jí ty zásady měli podepsat a že by s tím neměl být problém do podzima. Pani, já to ještě zopakuju. Já opakuju, že nevím, co to přesně má být. Já jsem to z ní jako úplně nedostal. No. Pani ministryně Maláčová zhruba před 3 rokama udělala obrovskou komisi napříč stranama, kde řekla, že výstupem této komise bude důchodová reforma. Dlouho ticho po pěšině a teď pár měsíců před volbami říká, že jsme schopni za léto tady udělat důchodovou reformu. Omlouvám se, to je pokrytectví a je to v podstatě jenom nějaké lákadlo na voliče, ale hodně bez zube. Musím se omluvit, ale je to tak. To nemá s důchodovou reformou nic společného. To je jenom sliby, jako komu by co mohla rozdat, ale jako napřed musí vědět, co bude rozdávat. Jako fakt si budeme muset na své důchody našetřit. Udržme zatím současný solidární systém a připravme důchodovou reformu, která bude solidární, ale připravme ji v následujícím volebním období. Teď na to není už prostor. Pane poslanče, máte poslední slovo téhleté debaty, protože tady jste měl mimořádně těžkou pozici. Já plus 3 ostatní hosté proti vám. Jo? Neměl jste to lehký? Já, co se týče té důchodové reformy, tak já s tím souhlasím, ta důchodová reforma není připravená. Ale není to pouze to, že bychom se měli bavit o důchodové reformě. To ministerstvo sociální věcí má samozřejmě spoustu jiných problémů ohledně sociálních dávek, které se musí řešit. Takže té práce je tam opravdu dost. A bohužel paní Maláčová si dala nějaké priority, a které neplní. Já jsem teďka kritický, já vím, že to je koaliční partner, ale mě to samozřejmě také trápí, protože rozhazování peněz, slibování peněz, dávání peněz, to umí každý. Ale připravit tu reformu tak, aby ty peníze se neplýtvaly, aby se dostávaly tam, kam mají, to už je ten složitý problém. Já chápu, že to bude dlouhá diskuze, to bude vždy, ta důchodová reforma 25 let tady není, ale takhle se to určitě dělat nedá. Panové, náš čas vypršel. Já jsem vám chtěl poděkovat za tuhle kultivovanou debatu a za ten čas, který jste tady se mnou a samozřejmě s našimi diváky strávili. Děkuji. Děkuji za pozvání. Děkujeme. Děkuji za pozvání, děkuji. Také děkuji, hezký zbytek dne. Tak vážení diváci, a vám děkuji za pozornost a slibuju jako každý den pro dnešek o politice všechno.